Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda... škytavka. Bude teda vlog z Chorvatska, nebo jak to mám říct. My jsme teda teďka ještě v Česku a za chvilku pojedeme do Prahy a takže tam se asi ozvu, nebo ještě tady nevím. Ale každopádně vám ještě dole teďka ukážu své zavazadlo. Já bych to nepočítal. Oni to musí vědět. Já už bych fakt to nepočítal, Tome. Máme 54 míst. Ježiši, to je strašně zvoň. A to nechceme. To je krásná voda. A tady je píseček. Ale jinak jsou tady teda kamínky. Ale jsou tak strašně omletý, že prostě ani necítíte na nohy. A je to úplně bez vandy, máme takovou matračku. A tam vlastně, jak je to takový tmavší, tak tam už jsou vlastně korály. Tam jsem byla s potápěcíma brýlema. A tam je to teda úplně luxusní. Takže nám už teďka přidělili pokoj, já jsem mám teda mokrý vlasy, protože jsem byla teda na pláži. A takže vám teda ukážu teďka ten pokoj nějak zběžně, abyste to viděli. Tak tady máme teda koupelnu, tadyhle jsou takhle skleněný záchod, dveře, skříň, tady takováhle polička, tady postel a tady takhle 2 sedačky. A noční stolečky tam taky. Děkujeme. Takže my teď budeme se vlastně připravovat na večeři, za půl hodiny začíná večeře, takže se vám teda ozvu asi na té večeři a teď se teda musím nějak upravit, protože ty vlasy ještě mokrý z pláže, nebo spíš jsem se tady sprchovala a vy jste viděli, myslím, že už ruka, náš pokoj a tohle naše sprcha a že brácha byl po mně a celý to tady krásně podstříkal, takže tady úplně mokro a je tady taková tady divná, když to tady není, takže a já jsem teda připravovat. By to byla ta kukuřice. Takže já jsem teďka přišla z večeře na pokoj, vidíte jak a já teďka půjdu zase za mámou a za bráchou dolů, protože jdeme do města, tam je nějaký lunapark, ale do toho budeme asi až zítra. A respektive ve středu jedeme na takovou loď jakoby za delfíny, na to se úplně mega těším. A teď tam jako budu dělat nějakou makrelu domácí, nebo prostě nějakou na lodi makrelu. A zítra půjdeme teda asi do toho města, tam do nějakých trampů a na toho lunaparku nebo do botanický. No takže to bude úplně skvělý a my teďka půjdeme do města se jen tam podívat. Teď se vykoupíme nějaký jiný pláže, my se teda furt koupíme, jen to zkusím ukázat, co tady půjde. Tady to asi nepůjdeme, no. To jsou samý závěsky. Takhle to tady vypadá, tady je takový stánek a tam tady myslím. Tady moře. A takhle tady jsou pláže, že to asi neuvidíte. A já vám to ukážu v tom městě, tam půjdeme okolo. Takže vám to ukážu. A teď se asi před chviličkou viděli takový krátký video, jakoby, co to měli k jídlu, měli jsme nějaký chicken steak a nějakou kaši, tam byla zelenina.
Tak jo, tak já se omlouvám, že jsem musela teda vůbec netočila, což je prostě divný. Já jsem dneska vůbec neměla čas a mobil jsem měla furt na pokoji a teď jsem otevřela mobil a teď milion prostě jako ten komentoval váš příspěvek, tenhle vám lajkoval příspěvek, tenhle se toho už napsali. Tak jo, tak já se vám teda ozvu a ukážu vám to moře a úplně se těším na ty delfíny, to je zatím všechno pro tohle a koukejte dál. Projděte s Marunkou. No, jak se ská? No teď skákat nebudeme. Vamos, vamos.